Benjamin Kuras, Popeleční večeře. Hrají Jiří Lábus, Svatopluk Skopal, Lukáš Hlavica, David Novotný, Miroslav Táborský a Petr Pelcer. V Benátkách roku 1592. Krásné a svůdné nymfy anglické. Jestli tě smím opět citovat. No, jen si cituj, Dominiko, cituj si. Nikdy jsem netušil, že se v mých knížkách najde tolik humoru. Nymfy, bože. Ušlechtilé a jemné, blahé a hebké, svěží a křehké plavovlásky. Ano. Bělostné a růžolící. Ano. S ústy svůdnými, očima božskýma, ňadry slonovinovými, srdečky diamantovými. Ňadry slonovinovými, ach bože, Čordáno. Bílými do růžovoučka. Kolika city mi přepadáte ducha, kolika vášněmi mi plníte život, kolik slz pro vás roním, kolik vzdechů se mi ze srdce řine, kolik jiskr mi tryská. A to všechno v knize o vesmíru. Nekonečném vesmíru s ňadry slonovinovými. Nepovídej, že se to kardinálům nelíbilo. Byli z toho celý pryč, když jsem jim to předčítal. Museli si překřížit nohy. A se ptali, kudy do Anglie? Ale moc je, Giordano, netěšilo, že píšeš o Bohu a ňadrech slonovinových jedním dechem na jedné stránce. Bůh nám pomáhá propadat hříchům těla, abychom se vyhnuli zločinům mysli. Takže moje knihy pořád neschválí. Leda, že bys je řádně převzal. Ať mi vlezou na zál. Co tě přitáhlo zpět do Itálie? Ravioli, tortellini, gnocchi di patate. Ty si ochu nedobudeš představit, co všecko v Anglii projde jako jí. Záludnosti protestantství, kamaráde. Těší mě, že jsi pořád dobrý katolík. Jsem napolitánec, Dominiko, jako ty. No tak se podle toho chovej. Mocným padoukům se člověk vyhýbá a ne se s nimi hádá. Já jsem se nepřišel hádat. Přišel jsem pokorně doručit vzkaz nekonečného vesmíru, nad nímž církev nemá žádnou moc. Pokorně doručit? Rád bych si promluvil s papežem. A o čem? Že Aristotelovy sféry se zemí uprostřed vytlačili Boha z vesmíru. Že je na čase ho sem vrátit. Tak toho potěší. Vždyť kdyby byl vesmír konečný, musel by být nekompletní a nedokonalý. A kdyby byl nedokonalý, musel by se do nekonečna zdokonalovat. Nekonečnost je nevyhnutelná příčina i následek tvoření. Nekonečnosti neunikneš, Dominiko, tak jako se neschováš před Boží všudy přítomností, protože je-li Bůh všudy přítomný, pak taky pobývá v lidské duši, která je částicí Boží. I v tvé duši, Dominiko. Kardinálové měli pro jednou pravdu. A v čem? Jsi válečný štváč. Vrať se do Anglie. Můj osud je v Římě, Domenico. Nech si poradit, Giordano, co bych dělal já být tebou. Jako tvůj přítel. A co? Vyskočil bych z okna, přeplaval kanál a utíkal na sever. A proč? Protože venku stojí dva vojáci. A protože tohle lejstro s podpisy sedmi kardinálů svaté inkvizice je na jméno Giordano Bruno, zatykač za kacířství. A na čí obžalobu? Moji. Tvoji? A proč? Protože nikdo jiný v Římě tvým knihám nerozumí. A protože to mám v popisu práce. Odveď mě do Říma. Proč, proboha, proč? Protože já nejsem ty, Domenico. Giordano, nenuť mě plnit tvůj osud. Nelám si tím hlavu, kamaráde.
Nebýt Jidáše, o Kristovi by se nikdo nikdy nedověděl. Vězeňská cela v Římě o 8 let později, v lednu roku 1600. Kriminál je jedna velká nuda. Tvoř. Nuda je nejlepší podmínka pro tvoření. Jediná podmínka pro tvoření. Všechno tvoření pochází z nudy. Říká kdo? Říkám já. Slavný komik Coviello. Znělo to jako citát. Všechno, co řekne herec, zní jako citát. Zkoušej si něco, Fiketo. Opakuj si texty. No, bez něho nemáme co. Nestejská se ti po něm? To víš, že stejská. No, tolik větiček nám dává k naučení. Rozumíš některé? Nechtěl přece, aby jsme jim rozuměli. Chtěl, aby jsme si je pamatovali. A na to jsme majstři. Já teda jsem každopádně. No tak to já taky. Ale něco přece musí znamenat. A co? Konstatuji, že v nekonečném prostoji... Prostoru nekonečném. Prostoru. Ne, nekonečný prostor mě nic neříká. Nekonečný prostor je znám. Ale nehádej. Nekonečným prostoru je nekonečný počet sletů... Světů. Co to je zase za blbost? Proč světů? Astronomie, ne? Nekonečný počet světů podobných našemu. A těles jimž říkáme hvězdy. Co to znamená? Vždyť ti to říkám, to je astronomie. Já astronomii neumím, ty jo? Tvrdí se proti všemu rozumu, že vesmír musí končit přesně na hranicích naší vnímatelnosti, neboť vnímatelnost nám umožňuje potvrzovat bytí těles. Jenže neviditelnost je způsobena nedostatek... Neviditelnost. Co zas? No, přehodil si slabiku. Já kde? A poslouchej, vole, hele. Neviditelnost je způsobena naší nedostatečnou vnímavostí a nikoli nebytím vnímatelného prostoru. Nerozumím. Tak hele, počkej, podívej, třeba, jo? Tak i když je tady tma, jo? Tak já vím, že jsi tady, třeba, že tě nevidím. Neboli to, že tě nevidím, ještě neznamená, že tady nejsi. No to přece nemůže být tak jednoduchý, že bys tomu rozuměl i ty. Ale já se to učím přesně tak, jak nám to diktuje. Chybný chápání je horší, než úplný nechápání. Ale já, když něčemu nerozumím, tak mě to hněte. Kacíř jeden. Mluví tak, aby mu nikdo nerozuměl. Dobře, dá. Ale jakmile pochopíme chybnost... Hybnost naší vlastní banální hvězdy... No a to je Země. Kece. No jo. Jo, takhle. Hvězdy, která hnána svým intuitivním principem, svou duší a přirozeností, obíhá kolem slunce. Obíhá kolem slunce? No šílenec. Nádherný větičky, ale že? Ohromností vesmírného prostoru. No, vidíš prostoru. Otevře se nám brána chápání pravého principu přírody. A pospějeme obřími skoky stezkou pravdy, jež nám byla zastřena závojem nuzných a krutých klamů. Nádhera. Tady nám dluží vysvětlení. Přece pro něho nejsme jen tak ledakdo. Už rok tady mrhá naším drahoceným časem na knížce, které vůbec nerozumíme. Jo, mrhá, jo? Vždyť bysme tady chcípli nudou. A doufám, že se sem vrátí. Poslyš... A za co jsme vlastně zavřený? Měli jsme asi víc hrát. Ale hráli jsme v každý díře mezi Římem a Neapolí. Na vrcholu kariéry se mě na ksichtě rozpláslo za měsíc 137 rajčat. To je 4,5
56 setin rajčete za představení. A to nepočítáš ty stovky, co se netrefili? Jo, hochu, zavřeli nás za to, že jsme hráli blbě. Mluv za sebe laskavě. A nikdo se nás na nic neptal. Už rok. Jo, tak se to dnes dělá. Lidi pozavírat, ať si sami přijdou na to, co spáchali. Po trošce času se každý z něčeho sám usvědčí. No nevinný přece není nikdo. To ví každý. Jak se může něco takového dít v 16. století? 17. 16. skončilo předevčírem. Jak se může něco takového dít v 17. století? A pořád se nás na nic neptali. Od minulého století. A za celou dobu jsme nepřišli na to, co jsme spáchali. A proč s náma nemluvěj? Mohlo by to být horší. Jak? Taky by s náma mluvit mohli. S ním nemluvili 8 let. A teď s ním mluví. Vodo. Pane Bože, ti ho zřídili. Kdo je to? No, nehýbej se, mistře. Kde jsem? Doma. Tady je ta voda. Fiketo. Ano, mistře. Kovielo. Tady, mistře. Pohudík. Je-li vesmír nekonečný, je i lidská mysl nekonečná. Cože? Pamatujte, mysl je vzácný přístroj, jimž se nekonečné síly vesmíru uvádějí do lidského světa. Mistře, zastav. Teď ne. Jen když se člověk vidí jako částice vesmíru, může se stát nástrojem vesmírného vědění, hledat moudrost, a ne ty prázdné učenecké žvásty. V tomhle stavu teď rozhodně ne. Vězinská cela o několik hodin později. Vládče milosrdenství a králi vesmíru, který jsi vše a který všechno bytí tvoříš, který nejsi nic, protože jsi nade vše, který vše přesahuješ svou podstatou, šlechetností a mocí, základe všeho bytí a prameni všeho života. Už je vzhůru, všímám si. Dopřej mi moudrosti a sešli ji z trůnu své slávy, aby protchla moje konání a abych poznal, kde chybuji a co se tobě líbí. Je ráno? Těžko říct. Když tvoje nebeské síly rozpráší přede mnou ty, kdo mě nenávidí. Nezmeškali jsme další kapitolu. Kéž moje mysl vnímá pravdu, světlo, dobro a krásu. Kéž moje duše necítí ani lásku, ani nenávist k věcem smrtelným. Kéž není otrokem mého těla a chrabře čelí utlaku. Neměli bychom ho trochu rozveselit. No jo, ale jak? Nějakou šaškárnu mu k snídaní zahráme. Přátelé jsou vzhůru. Dáme se do práce. No, jak chceš, mistře. Počkat. Co pak? Už rok se tady učíme naspaměť tvoje povídání. A jste skvělý. To ty jsi nás naučil, jak si ho zapamatovat, mistře. Co to všechno znamená? A proč to chceš vědět? Nechci vypadat blbě, až se mě někdo zeptá. A už se tě někdo ptal? Ne, ale co kdyby? Až se tě bude někdo ptát, můj drahý příteli, raději předstírej, že jsi blbec. Zbývá nám málo času, chlapci. Můžeme pokračovat, prosím vás. Jedem! Jedinečné nekonečno je dokonalé. Jedinečné nekonečno je dokonalé. Prosté samo o sobě. Prosté samo o sobě. A nic nemůže být větší a lepší. A nic nemůže být větší a lepší.
Není rozdíl mezi nebeským a pozemským. Není rozdíl mezi nebeským a pozemským. Neboť obě jsou táž podstata. Neboť obě jsou táž podstata. A obě jsou částí téhož nekonečného vesmíru. A obě jsou částí téhož nekonečného vesmíru. Nemluvím moc rychle? Ne, mistře. Každá jednotlivá duše a duch je pokračováním ducha nekonečného vesmíru. Každá jednotlivá duše a duch je pokračováním ducha nekonečného vesmíru. Všechno je ve vesmíru. Všechno je ve vesmíru. A vesmír je ve všem. A vesmír je ve všem. Tak pomalu zase nemusíš, mistře. Přirozeností duše je znát účel svého bytí. Přirozeností duše je znát účel svého bytí. Který je tentýž jako původ její svébytnosti a své ráznosti. Který je tentýž jako původ její svébytnosti a své ráznosti. Všechno si je rovno své rovnosti. Své ráznosti. A, pardon. Ne, to je moje vina. Šišlám, vyrazili mě tři zuby. Už mlčím. Duše je vyhnancem v tomto podřadném nevraživém světě. Duše je vyhnancem v tomto podřadném nevraživém světě. Pojí se nedělitelným poutem s božstvím a ví, že je příliš velkolepá. Že je příliš velkolepá. Aby sloužila tělu. Aby sloužila tělu. Není však zajatcem. Není však zajatcem. Neboť jí tělo nemůže vládnout víc, nic, než mu sama dovolí. Než mu sama dovolí. Pravda nedlí ve smyslech. Pravda nedlí ve smyslech. Nýbrž v samotném vnímaném předmětu. Nýbrž v samotném vnímaném předmětu. A naše smysly ji zkreslují. A naše smysly zkreslují. Tak se pravda jeví jinak jiným a jindy. Tak se pravda jeví jinak jiným a jindy. Konečně to začíná být jasné. Konečně to začíná být jasné. Ale to tam nedávej. A co? No to vymáš jiným a jindy tečka. Jiným a jindy tečka. Jako se vesmír nedá omezit, tak není možné omezit pravdu zvyklostmi, domněnkami, vírami či kulturami. Domněnkami, vírami či kulturami. Tomu myslím rozumím. To se mně myslím nelíbí. K pravdě vede tolik cest, kolik je duší. A žádná se nesmí zatrasit či zakázat, neboť všechny přispívají k úplnosti vesmírného bytí. Přispívají k úplnosti vesmírného bytí. Tomu rozumím. To se mně nelíbí. Pozor, chlapci. Každý jednotlivec je vybaven božím duchem, jímž se celá nekonečnost svobodných duší slévá v obrovskou celistvost bytí, k níž je zapotřebí veškeré rozličnosti různých jednotlivců. Veškeré rozličnosti různých jednotlivců. Bože, z toho bude průsek. Domníváme se, že vyhovujeme svým bohům, když dobýváme, utlačujeme a vraždíme nepřátele své víry. Vraždíme nepřátele své víry. Pane Bože, tomu opravdu rozumím. Nekonečnost nepotřebuje, aby někdo vyhovoval, protože tak jako tak věčně je dokonalá. Tak jako tak věčně je dokonalá, tak teď nerozumím. Vládci, kteří prosazují vlastní představu světa, jen brání omily svých skupin, z jejíž pomocí ovládají plebs. Z jejíž pomocí ovládají plebs. Hovno astronomie. Za tohle nás dají za mříže. Už jsme za mřížema. Tak tohle nás ven nedostat. Kultura, která omezuje člověka v plném využití sebe samého, překrucuje jeho vnímání nekonečná, mrzačí jeho chápání, zcvrkává tvořivost a omezuje jeho schopnost milovat. Omezuje jeho schopnost milovat, pane Bože. Pane Bože, děti padouši zmrzačili chápání. A mě zcvrkli tvořivost. Soudnost a hodnoty nemají smysl bez svobody. Bez svobody. Překroutili mě vnímání. Za co? Věřit s mnohými, protože je jich mnoho, a s mocnými, protože mají moc, se sluší jen otroku. Jen otroku? Tohle chci zapomenout. Bože, nenech mě s tím žít. Komilo, prosím tě, ještě chvilku vydrž, už to skoro má. Člověk se musí oprostit od tupé úslužnosti tradičním dogmatům, úzkoprsé nesnášenlivosti a nahradit je morálkou svobodných lidí oddaných hledání pravdy. Oni nám ho seberou. Práhněte po pravdě z celého srdce, z celé duše a ze všech sil. Děkuju vám, kamarádi, děkuju. Za co? Jasnost, přesnost, jednoduchost. Jednoduchost? Naučil jsem se ji od vás. Už se pro nás jdou.
Ne, abys přiznal, co jste tady teď slyšel. Giordano? Domenico, rušíš nás. Nacvičujeme nové představení. Dal jsem se na stará kolena na režírování a moc mě to baví. Přitaž to budeme mít secvičené. Jak je ti? No, tak jako obvykle. Radost ze smutku, smutek z radosti. Můj kamarád Domenico, pánové, bavte ho dobře. Giordano. Moc dobří komici, Fiketo a Kovielo. Bývali slavní, že znáš. Tak se přece pokloňte, pánové. No. Poklona uctivá, pane. Neotravujte. Mohl by vás předvést papeži, že, Domenico? Můj kamarád totiž má u papeže vliv. Mě třeba zařídil tohle místo. Už jsem tu 8 let. Ale vypadáš zasmušile, Domenico. Že vypadá zasmušile, co? Ano, ano, zasmušile vypadá. No tak zvedněte náladu, chlapci. Předveďte mu něco ze svých slavných 6 čísel. A tu máš harlekínu. No. Nechte si ty šaškárny. Giordano, neposmívej se mi. Jsem pořád ještě nejlepší přítel, jakého jsi kdy měl. Jsi jediný přítel, jakého jsem kdy měl, Domenico. Mít tě za přítele mě naučilo milovat nepřátele. Kovielo, neříkal jsem ti to. Nikdy nás neměl za přátele. Byli jsme s Domenikem nejlepší kamarádi už v klášterní škole, než jsem utek. Chtěli mě postavit před soud. A víte za co? Jedl s maso v pátek. Jak to víš? Já myslel, že si dělám srandu. Giordano, proč jsi pro boha nezůstal v Anglii? Civilizaci vždycky tvořili mudrci, kteří se potloukali po světě. No, těch si svět všímá, až jsou mrtví. Já tě chci udržet při životě. Oho, jako poslušného katolíka? Jsi přece pořád katolík. No, z nedostatku lepšího náboženství. Lepšího náboženství? Co by to pro boha bylo? Láska k Bohu jako věčnému tvůrčímu principu. Ale Giordano, láska k Bohu přece je naše náboženství. Ale nesmysl. Láska k náboženství je váš Bůh. A tohle si o tebe nezasloužím. Upíráte spravedlnost a lásku v tomto světě a slibujete za to odměnu příštím. Bez lásky tady a teď žádný příští svět není. Posloucháš tupé, nabubřelé mozky. Já poslouchám Boha. Ale vždyť ho neslyšíš. Urážíte svědomí a rozum. Šíříte myšlenku boží násilím místo dobrým příkladem. Przníte boží práci na zemi. A prohlašujete to za jeho vůli. Boží vůle je láska. Boží vůle je láska. Náboženství se člověk zuby nechty drží, když ztratil přítomnost boží. Ale podívej se na tu civilizaci, kterou naše náboženství vytvořilo. Civilizace lupičů a rozkrádačů. Šantročíte a rozežíráte veřejné blaho a dusíte všechen tvůrčí zápal. Ničíte svět, abyste jej mohli vlastnit. Civilizace. A čím bys chtěl církev nahradit? Nekonečným věděním nekonečného vesmíru. Jednoty lidství s božstvím, která dělá z člověka božího spolutvůrce. V přirozeném řádu vesmíru pro parazity jako ty a tvoji kardinálové není místo. Lidé potřebují útěchu. O vědění nikdo nestojí. Vy, pánové, chcete nějaké vědění? Ochraň pán Bůh vědění. Útěchu to rozhodně. My nechceme vůbec nic. Jeď se o tu dostat ven. Vůbec tady totiž nemáme být. Snad si nemyslíte, že jste justiční omyl. Přesně, někdo se někde spletl, vaše svatosti. Možná byste mohli... Giordano, já vím. Církev je skorumpovaná jako všechno ostatní, ale aspoň vytvořila ze zmatku pořádek. Dala lidem... útěchu, bezpečí, naději, kontinuitu a pocit, že někam patří. Ale neblázni, Domenico, podívej, co dala mě a jim. Ta trocha perzekuce je mírná cena za to, že patříme k nejkomfortnější civilizaci, jakou kdy svět viděl. Já bych se jí nerad vzdával výměnou za vědění. Jako přítel, Giordano, bych ti radil vyměnit trochu toho svého vědění za trochu toho našeho komfortu. A kolik za kolik? Přimlouvám se za tebe u papeže. Jsem přece pořád dobrý neapolitánec. A co mi chceš nabídnout? Můžu ti vyprávět, jak se mám? Je, vidíš, zapomněl jsem se tě zeptat. Tak, celé dny se dávám pohodlně v takové velké vyhřáté knihovně a čtu si
podezřelé a zakázané knihy. Beztrestně. Jako moje? Hlavně tvoje v poslední době. A jenom čteš? No, sepisuju výňatky pro kardinály inkvizitory. Rozhoduješ, které knihy se mají pálit? Já ne. To oni. Na tvoje doporučení. Ale no tak. Stal se z tebe důležitý člověk, kamaráde. Celou církev řídíš. Jsem na tebe hrdý. Nechtěl bys v té knihovně sedět se mnou? Pokušení. No a co na to papež? Uznává, že to je dobrý nápad. A směl bych si přitom psát. No samozřejmě, ale ne nutně zveřejňovat. No samozřejmě. A co ještě bych nesměl? No především by sis musel dávat pozor na hubu. No tak to by mě museli zavřít na věky. To je taky napadlo. Mám tedy odvolat. No, ne úplně. Pozměnit. To je ono. Pozměnit. To by bylo nejlepší. A veřejně? No tak nějak poloveřejně. Vyslovit trochu pochyb o svých myšlenkách a no trochu víry v církev. Jen aby bylo vidět, že se zvrátil. Počkej. Prohlásit svoje objevy za bludy? Spíš řekněme pozastavit jejich platnost, než bude možné je dokázat. Než je dokáže církev. Ano, jenže to už v té církvi budeš i ty. Takže možná budeš moci sám ty důkazy ovlivnit. Giordano, nemůžeš přece změnit církev sám a z vězení. Za to ale s tebou, že? Právě. Z vlivného postavení. Přesně tak. S trochou té staré, dobré, neapolitánské vychytralosti. No. Nabízíš mě pohodlnější vězení a špetičku korupce. Výměnou za pravdu. Pravdu, Giordano. Co pak ty o sobě nikdy nepochybuješ? O sobě pořád. O vesmíru. Nikdy. Já ti nabízím život, Giordano. Jak dlouho mám nerozmyšlenou? Do zítřka. 8 let se mnou papež nechtěl mluvit. Co ten spěch najednou? Kardinálům dochází trpělivost. Aha. V církvi to začíná vřít. No, zaplať pánbu, to stojí za 8 let kriminálu. I mniši si čtou tvoje knihy. Ale zázrak! Už jich stovky pozatýkali a soudí je za kacířství. Jen dejte všechny sem, zahrajeme jim divadlo. Víte, chlapci? Ano, divadlo. Na univerzitách se debatuje o tvé kosmologii. O, zázrak! Kam ten svět spěje? V Padově jeden mladý astronom, jakýsi Galileo Galilei, objevuje nové hvězdy a tvrdí, že může dokázat, že Země a planety obíhají kolem Slunce. No nádhera! Vyhrávám, Domenico! Prohráváš, Giordano! Inkvizitoři chtějí, abys odvolal. Neprodleně. Jo, neprodleně. Zapamatujte si, kamarádi, tento den, kdy moc dostala strach z lidské mysli. Na svět přichází rozum. Na svět přichází rozum. Rozum. Vraždy a masakry, náboženské války. Evropa schoří na popel. Tomu ty říkáš rozum? Evropa nikdy nepřestala hořet od té doby, co církev uchvátila moc. Bude hořet dál. A tentokrát církev ustoupí nebo sama schoří? Neustoupí, schoříme všichni. No tak z našeho popela jako pták Fénix vzlétne nový svět. Ty jsi se zbláznil. Kardinálové tě zašlápnou a vymažou ze světa. Vymažou? Jo, za 100 let si nikdo nespomene, kdo byl papežem v době Giordana Bruna. Už jenom papež sám tě může zachránit. Vrať se k papeži a řekni mu, že jestli chce zachránit církev před hněvem nebes a budoucích pokolení, můžu mu pomoct. Ty jemu? Jak? Nabízím mu toto. Nebudu mít nic společného s kardinály inkvizice, kteří sami nejvíc brzdí náboženství. Přestanu napadat jejich víru, která mě nezajímá. Jestliže oni přestanou brzdit můj rozum, který nechápu. Jsi ochotný kardinálům ustoupit vůbec v něčem? V čem třeba? Svatá Trojice, božství Ježíš. Svatá Trojice, Bůh je jediný a nedělitelný. Trojjediný.
Dej jim to, Giordano, prosím tě. Na nic míň, oni nepřistoupí. Ne, no tak dobře, jsem ochotný rozlišit tři aspekty jeho jednoty. No? Tvořivost, lásku a svobodu. No tak to vůbec ne. Vůli, intelekt a duši? Ani nápad. No tak dobře, tak ať si tomu říkají otec, syn a svatý duch. No vidíš, no a nebolí to. No, protože to na boží jednotě nic nemění. Božství Ježíše Krista. Uznávám božství Krista tak, jako uznávám božství každé lidské bytosti. Uznávám božství Krista, tečka, děkuju. Domeniko, přece víš, že už v 18 jsem nevěřil, že Bůh může změnit svůj intelekt v tělo, aniž by narušil rovnováhu vesmíru. Já to na tebe nepovím. A tak bych eminencím poradil, aby si všimli, co učil Ježíš a snažili se podle toho žít. Ale to asi nepřipadá v úvahu. Slunce kolem země. Tak to ne, to ne. Tady se handlovat nebude. Takže nekonečný vesmír a nesčetné světy. Ne? Viděl jsem je, Domeniko. Zavírat se před nimi je smrtelné. O to se nehandluje. Giordano, prosím tě. Něco jim dát musím. Můžeš jim vyřídit, že budu znovu chodit na mše a nejíst maso v pátek. To je všecko, Domeniko. Nemám jim už co říct. Prosím tě, jdi pryč. Budu se snažit. S Bohem, Giordano. Stráže! Stráže! Tak, přátelé, kde jsme skončili? Brahněte popravdě z celého srdce, z celé duše a ze všech sil. Tečka. V Římě, 17. února léta páně, 1600. Protože se nepřestal tvrdohlavě a vytrvale hájit a vyznávat své bludy a svá kacířství, my generální inkvizitoři a kardinálové vyhlašujeme, pronášíme a odsuzujeme tebe, bratra Giordana Bruna, jako nekajícího, zatvrzelého a nenapravitelného kacíře. A tímto soudním rozsudkem přikazujeme a nařizujeme, abys byl potrestán trestem zaslouženým. Nadto odsuzujeme, zatracujeme a zakazujeme všechny tvé knihy a spisy jako kacířské a nařizujeme, aby všechny ty, které se dostanou do rukou úřadu svaté inkvizice, byly veřejně roztrhány a spáleny na náměstí svatého Petra před veřejně a aby byly jako takové zaznamenány v indexu zakázaných knih. Tak pravíme, vyslovujeme, rozsuzujeme, prohlašujeme, sesazujeme tě, nařizujeme a poroučíme, vylučujeme tě, degradujeme, vykazujeme a odevzdáváme. A modlíme se za smilování pro tebe. Vynášíte nade mnou rozsudek s větším strachem, než si jakým já jej poslouchám. Je daleko čestnější krutosti přijímat, než je páchat. Kárat, hanobit a zraňovat druhé sluší jen zbabělcům, tupcům a padouchům. Ale strach ze zla je horší než zlo samo a strach ze smrti je horší než sama smrt. Giordano! Moudrá duše se smrti nebojí. Ví, že věčnost si zachová bytí po všechen čas, v celé ohromnosti prostoru, veškerým vesmírným pohybem. Lidský duch je samotná podstata vesmíru.
a nemůže za ní. Proč se vědomně ničíš, Giordano? Protože toto je moje poslední příležitost dát světu na vědomí, že za jednotu vesmíru a přítomnost božství v každé lidské duši stojí za to umřít. Za nic nestojí za to umřít. Že důstojná smrt je lepší než hanebné vítězství. Svět se to nikdy nedoví. Nikdy? Poslouchej to ticho, Domeniko. Celý vesmír mě teď naslouchá. Proč ty? Proč to musíš být zrovna ty? Protože nikdy není nikdo jiný, kdo by žil tvůj život, konal tvoje dílo a umíral tvoji smrt. Opravdu jsem tě chtěl zachránit. Ne, kamaráde. Ty jsi mě chtěl vlastní. Credo. Ach bože, credo. Ano, věřím. Věřím v nekonečný vesmír. Důsledek nekonečných možností, protože se mi od boží dobroty jeví nehodné tvořit svět konečný, když může tvořit svět nekonečný. Domeniko, věřím v sílu lidské vize a rozumu. Proniknout do zácvěta. Nomine patris... Domeniko, církev mě už nemá co říct. Nejkrásnější na celém náboženství je se od něho osvobozovat. Když vidím, nemohu předstírat slepotu, ani se bát své vidění hlásat. Tmářství neustále válčí proti světlu a blbost proti vědění. Kdo je schopen konat dobro a nekoná, je darebák. In tantum modo, in dei conquiescit. Pokračuj, animame. Ano, mistře. Ano. I když se duši nedaří docílit vytouženého, stačí, že hoří v tak vznešeném ohni, stačí vyzdvihnout k nebesům a vyprostit z hanebnosti. Bojoval jsem. Víc už nemohu. Alespoň toto mě budoucí věky neupřou. Že jsem se nebál umřít, nepodlehl jsem ničemu než pravdě a raději jsem volil vznešenou smrt, než zbabělý život. Umírám jako ochotný mučedník a moje duše s dýmem vstoupí do ráje. Bravo, mistře. Bravo. Děkuju vám, kamarádi. Byli jste mi velkou útěchou. Bez vás bych to nedokázal. Děkujeme, mistře. Ale ne, žádný mistr. Vy jste mě naučili hrát roli tak, jak je napsaná. Jsem hrdý, že jsem vás poznal. Vypadněte odtud. Domeniko, pusti kluky ven. Ty to jsou herci. A neapolitánci, vaše svatosti. A co to kecáš, vole? Já jsem přece z Bergama. Chceš tady skejsnout strobu? Giordano, vem si tenhle kříž. Ego te absolvo in nomine patris. Domeniko, prosím tě. Můj duch odchází. Neurážej ho ještě kusem drahého kovu. Bože milosrdný, pospěš si se mnou, než mě donutí ještě líbat zadek svatému oslovi. Jehož pradědeček nesl Ježíše do Jeruzaléma. Venku mě čekají, Domeniko. Je čas jít. Giordano, proč to musíš být právě ty? To je pane herec. To byl výstup. Kam se hrabem? Říkali jste neapolitánci. No já jsem... Ano, čistokrevný, vaše svatosti, čistokrevný. Já udělám, co budu moct. No, ani tu knížku nedodiktoval. Co s námi bude? Tři týdny po upálení Giordana Bruna. Hey.
Co pak? Ale zase se nudíš, Fiketo? Stejská se mi po něm. No tobě ne. No stejská. Dával nám větičky na učení. A teď máme zlatý důl. Kde? V hlavě, troubo. Celou knihu. Jednou se jí někde prodá milion výtisků. Nějaký kacířský nakladatel v nějaký kacířský neznabožský zemi nám za ní dobře zaplatí. Ale vždyť je nedokončená. Jo! Zavedeme novou módu. Skvělej titul, nedokončená. Poslední opus Jordana Bruna, za něho nedokončili Coelho a Fiketo. To půjde na dračku jako mandlový koláčky. Já tě nechápu. Co? Celý rok tady žiješ se světcem a prorokem a ani to s tebou nehne. A kam by to se mnou mělo hnout? Víš, že nám pořád opakoval, že ho nesmíme následovat. Chtěla bysme odtud vypadli s tou knihou. Nic jiného ho nezajímalo než ta zatracená kniha. Já ho mám brát vážně? Byl to prorok. Byl to Neapolitánec. No a? Já jsem Neapolitánec. No a? Žádnej Neapolitánec nemůže brát vážně jinýho Neapolitánce, jak káže o spravedlnosti. Cože? Neapolitánci nevěřejí ve spravedlnost? Ale věřej, ale nekecaj o ní, vykonávají. Jak? Když na tebe někdo funí, jak je bohatý, nepůjdeš si stěžovat na sociální bezpráví, okradeš ho. Když na tebe někdo dělá chytráka, nebudeš mu říkat, jak je blbej, okradeš ho. Když tě začnou terorizovat diktátoři, nebudeš dělat revoluci, okradeš je. Přesně. Takovejch už jsme viděli. Přišli, dobili, zavládli si, nechali se okrást a zase odtáhli. Svět by byl mnohem šťastnější, kdyby se od Neapolitánců učil. A tady jeden takovej uteče z kláštera a přitáhne zpátky jakýsi nehorázný nápady o spravedlnosti a toleranci až od někud z Anglie. Ostatně na můj vkus to jeho povídání vypadalo, jako by přišlo přímo od úřadu. Ale vždyť se proti úřadům bouřil. A ze samého bouření se z něho stal další úřad. Poslouchej. Tyrani se svrhnou. Nastolí se spravedliví vládci a králové. Násilí nebude pošlapávat rozum. Pitomost nebude urážet vědomost. Bohatí budou pomáhat chudým. Nikdo se nedostane k moci jinak než zásluhami. Vždyť. Tohle je největší pohroma pro neapolitánskou spravedlnost, jakou kdy kdo vymyslel. Jak můžeš být tak omezený? Věř mě, hochu. Co je pohroma pro Neapolitánce, to je pohroma pro svět. Mě zajímá už jenom, jak tu knihu prodat kacíři. A jak ji tam dostaneme? Přeneseme ji přes hranice. Aha. No jo. Jo tak. Něco k proslení? Jenom takovou nedokončenou zakázanou knížečku, pane celníku. Jak ji z téhle kopky dostaneme za hranice? Tak tohle je tvůj příspěvek do diskuse. Hulákat a negativně myslet. Pokaždý, když přijdu s dobrým nápadem, tak ho znehodnotíš. A fňukáš, že se nudíš. No, trvá mu to díl, než jsem počítal. Komu? Co? No, říkal přece, že nás odtud dostane ven. Jak by nás mohl dostat ven, vždyť je mrtvej? Jak to víš? Od kdy? Schořel na Campo dei Fiori před 3 týdny. Ví to celý svět? Ne on. Ten druhej. Jo, tenhle. Credo in uno. No, říkal, že nás odtud dostane. Udělám, co bude možné, řekl. Aha. Když ti Neapolitánec řekne, že udělá, co bude možné, tak ví, že nic nenadělá. Hele, hele, hele. A kdo tady ničí naděje, he? Co takhle zkusit nějakou moudrost? Žádnou nemáme. Máme hlavu plnou nedokončených, nekonečných moudrostí. A kam ho ta moudrost dostala? Člověče, poslouchej se, jak jsi pořád negativní. Došel až na Campo dei Fiori. S oběma rukama zavázanýma za zády. Před nadšeným publikem a s komparsem 20 vykleštěnců zpívajících Gloria a Haleluja se nechal spálit k smrti. 1000 davů na to přišli z venkova. Smáli se, až je bylo slyšet sem. Pěkný šaškárny jim musel předvádět. Byl to sebevrah. Chtěl umřít.
Všecko, co říkal, říkal jen proto, aby ho upálili. Snažil se to zahrát na justiční vraždu, ale mě neoblafl. Já jsem poznal, že už nechce žít. No, jak můžeš kecat takový hovadiny? Mohl se zachránit, kdy chtěl. Stačilo jenom, aby řekl, tak dobře, tak dobře. Kecal jsem blbosti, pane bože, no jistě. Stačilo říct tuhle jednu jedinou větičku. Dobře, kecal jsem blbosti. Proč je to pro každého tak těžký přiznat, že kecá blbosti, když většina lidí kecá blbosti většinu času? On kecal blbosti pořád. Proč nám nezůstal naživu? Byl to nejlepší přítel, jakýho jsme kdy měli. Já bych to jeho nekonečný žvanění mohl poslouchat až do soudního dne. Někdy jsme se nenudili, když tu byl. Ale že umřel důstojně. Kéž by to jednoho dne mohl říct někdo o nás. Už to říkají. Kdo? Celý soubor. Určitě se jim po nás stýská. Hele, jak to, že je taky nezatkli? Asi utekli. No to my přece taky. My jsme utekli špatným směrem. Utekli jsme do kláštera, co může být bezpečnějšího. Pravda. Počkej. Co? Možná, že nepřišli zatknout nás. Jak to? Co jsme měli na sobě, když nás zatkli? No tyhle kostýmy. Co přesně? Mnišský hábity. Nezatkli nás jako herce, zatkli nás jako mníky. S mníchama. Omylem. Jak to? Zavřeli nás sem jako kacíře. S ostatníma mnichama kacířskýma, co si četli jeho knížky. Hele, jsme nevinní. Jsme nevinní. Musíme jim to říct. Halo! Hej! Hej! Musíte nás vedet! My jsme nevinní! Nevinní! Chci mluvit s ředitelem! Halo! Jsme herci! No už jdou pro nás! Jen aby nešli po nás. Hele, credo in unum. Vždyť jsem ti říkal, že pro nás přijde. Pomozte mi! Pomozte! Je mrtvej. Giordano! Giordano! Přežije to. Třeba nám dá taky větičky na učení. Druhého dne ráno. Jdi pryč! Jdi pryč, nalez mi do života! Přestaň mě strašit! Nemluvím s tebou, jdi pryč! Ještě tady není celý den a už blázní. Jdi pryč! Nech mě na pokoji! Tohle není kriminál. To je blázinec. Žádám urgentně přeložit na jinou celu! Stráže! Stráže! Ještě tu je? Kdo? Tamhle u dveří. Stál tam a kýval na mě bradou. Chtěl na mě mluvit. Jak vypadal? Popilavě. Mistr Giordano tu byl. Slyšíš to, Kovielo? Náš mistr se vrátil. Věděl jsem, že nás neopustí. Nikdo tady nebyl. Ten chlap je blázen. Nebo špion. Nebo obojí. Zbláznělý špion. Jo, chci pryč. Ne, mistr vstal z mrtvých. Říkal jsem ti, že vstane. Dva blázni, tak to je na mě moc. To si nezasloužím. Stráže! Vy jste ho neviděli? Ne. Určitě ne. No tak já... Ne, neviděl. Už za mnou přišel po druhé. Fiketo, co tak na něho civíš? Měl vidění. Zajímá mě, jak lidi po vidění vypadají. Já jsem nikdy vidění neměl. Já na vidění nevěřím. Já bych rád vidění měl. Vidění tě můžou prý přeměnit, víš? Vnitřně. Já se nechci přeměnit vnitřně. Já se chci přepravit vnějšně. Ty chceš vnějšně, on chce vnějšně, tak vymýšlejme něco praktického. Počkat, jak vy jste se sem dostal, pane? No, měl jsem štěstí. Hlasovali 5-4. Pro co hlasovali ti čtyři? Upálení. Co by kacíře? Co by knihu? Tak teď je zase kniha.
Stráže? Dokonce 12 knih. Stráže? Jakých 12 knih? Znám 12 Giordanových knih. Naspaměť? Jo. Nejradši bych je zapomněl. Nemůžu. Straší mě, bzučí mi v hlavě pořád. Nemůžu je zastavit. No, my bychom možná mohli... Tohle nech na mě. Nechtěl byste se třeba toho strašlivého břemene zbavit? A jak? Třeba se z něho vykecat. No z toho mají právě strach, že je vykecám. Možná vám s nima dokážeme pomoct. Vážně? No jo. Jsme totiž herci, víte? Učíme se rychle. A přesně. Vy se ode mě chcete ty knihy naučit? Aby jsme vám pomohli. A taky, aby jsme uctili jeho památku. A víte, jak jsou ty knihy dnes nebezpečné? Ale co je trocha nebezpečí pro kamaráda vězně? A začínají být taky vzácné, víš? Víc nebezpečné než vzácné. Takže co za to? No, normálně vzhledem k tomu, že vám prokazujeme takovou službu, bychom za to žádali malý honorář. Ale pro kamaráda vězně to uděláme zadarmo, viď, Piketo? No, jistě. Tak to ne. Chcete knížky, plaťte. Hned se pozná pravej Neapolitánec. Tak dobře, ty grázle. Fiketo se s tebou rozdělí o večeři. No, tak tímto směrem bychom někam dojít mohli. Jedna večeře za knihu. Zbláznil ses. Večeře za stránku. Tak to si ty knihy strč do zadku. Neblázni, hochu. Jednou na těch knihách zbohatneš. Jo, kde? Já bych zkusil Anglii. Angličani rádi dávají autorům šanci, když už jsou mrtví. To samozřejmě, jestli se odtud dostane. A do 6 měsíců vás vyhodí. Zatýkají teď tolik kacířů, že na herce jim nezbudou kopky. 6 měsíců, no to už se těším. No ale bude se mě stejskat. Tohle byl nejzajímavější rok mýho života. Nevzrušuj se. Když řekne Neapolitánec 6 měsíců, může to znamenat cokoliv, od 6 let po nikdy. Na nejvýš rok. Takže nikdy. Dobře, 2 večeře za knihu. 2 stránky za večeři. Nepřipráv úvahu. Jak dlouho vám učení trvá 2 stránky za den? Spíš za hodinu. Ha, blbost. Nikdo se nenaučí naspaměť 2 stránky za hodinu. Chceš se vsadit? Tak dobře. Večeře za kapitolu. Platí. Jo. Začneme zítra. Já bych chtěl začít ještě dnes. Mně se tohle nelíbí. Tady umře světec a prorok, utiskovaný celý život. Léta hníje v šatlavě a pak se dá upálit za pravdu a svědomí. A vy zavšivený Neapolitánci nemyslíte na nic jinýho, než jak z něho udělat kus prodejného zboží. O co mu jde? O etiku. Je z Bergama. Jo, z Bergama. Ale ty mnichu, neser mě. Čemu vlastně věříš? Je vesmír nekonečný nebo není? Co na tom záleží? Je nebo není? Ale to víš, že je. Jak to? Protože nemůže být jiný. To vidí každé malé dítě. Jak to, že to nevidím já? Bergamo. Jak může být vesmír nekonečný? To mě vysvětlí. A... Vysvětluj. Radši ho poslechni, začíná být nebezpečný. Tak jo. Jak vidíš vesmír ty, Šašku? No, sféry kolem Země. Kam až? Po hvězdy. Kam až jdou hvězdy? No, až kam vidím. A co dál? No nic. Kam až sahá nic? No to nevím. Dovedeš si představit, jak někde končí? No... Někde. Jo, a co dál? No nic. Stejné nic nebo jiné nic? Jak může být jedno nic jiný než druhý nic? Co to je za blbou otázku? Nic je nic? Nebo ne? Dobře. Tak kde jedno nic končí a druhé nic začíná? Ergot. To je zapeklitá otázka. Nedovedeš si představit, jak nic někde končí? Ne. Když si nedovedeš představit, jak končí, tak teda nekončí? Asi ne. Takže je nekonečný. Vážně. Jak to tvoje nic vypadá? Co já vím. No zkus si to představit. Hele, co na to říká církev? Čert vem, církev! Jak to nic vypadá? Ne, hele, tohle se mně nelíbí. Kovělo, slyšíš ho? Tak takhle to dělaj. Kladou ti zapeklitý otázky, až se zapleteš a přiznáš. On nás sem přišel vyslýchat. Proč je tady s náma?
Proč nás nenechají hrát divadlo? Ale vem tě čert, já jsem myslel, že to chceš vědět. Já se bojím. Církev taky. Každý se bojí ničeho. No tak... Jak teda to nic vypadá? Já se tě ptal první. No nevypadá jako vůbec nic. Ale přesto věříš, že nic existuje. Asi, ale nedovedu si je představit. Tak to nic, teď něčím zaplň. Čím třeba? Cokoliv si představíš. Úplně cokoliv. Cokoliv, všechno možné. Všude? To je ono. Není jednodušší si představit cokoliv, kdekoliv, než všude nic? No jistě. No. A to je ten vesmír. Teda. Ale moc si představovat neumím. Líp se učím větičky. To církev taky. Jenže ty nekážeš po světě, že učit se větičky je jediný způsob, jak poznávat svět. Fuj, to byla dřina. Tak proč ho teda upálili? Ach bože, proč jsme Bergamo nenechali na pospas Vizigotu? Měj s ním trochu strpení, pro boha. Tak dobře. Představ si, že stojíš na jevišti uprostřed hry. Hmm. Odříkáváš s hrdostí svoje nejkrásnější, těžce naučené větičky. No. A najednou ti do huby vletí vosa. Co uděláš? Zabiju jí. Gratuluju! Giordano umřel, protože zapomněl, že vědění bez moci není k užitku. Věděl, že svět můžeš zachránit jenom, když z tebe udělá mučedníka. Umřít s pravdou je totiž snadnější, než žít ve lži. Sebevražednej blázen, vždyť ti to říkám. Mně se po něm stejská. Umřel nadarmo. Nic se nezměnilo. Za pár století budeme pořád jeden druhého vraždit za to, že myslíme jinak. A nejvíc mě děsí to, že pokud je lidská tvořivost nekonečná, pak je lidská ničivost taky nekonečná. Tak za co? Za co vlastně umřel? Za co jsi to vlastně umřel? Giordano! Domenico. Nech mě na pokoji. Jdi pryč! Už zase začíná. Neboj se mě, Domenico. Nemůžu ti ublížit. Giordano je tady. Taky ho vidíte? No tak... Nic nevidíme. No tam! Hele, možná, že ty nic nevidíš, ale jak víš, že já nic nevidím? Protože ty nikdy nic nevidíš, pořád se ti musí radit, no, co máš vidět. Už ne, teď jsem svobodný člověk, já sám rozhoduju, co chci vidět a rozhodl jsem se, že chci vidět jeho. Nevidí mě, Domenico, nikdo jiný mě nevidí, jen ty. Stýská se mi, Giordano. Myslel jsem si to. Jak se máš? Jako obvykle. Radost ze smutku, smutek z radosti. Nám se taky stýská, hele, řekni mu to. Šaškům se taky stýská. Bůh má šašky, řekni jim to. Bůh vás prý má rád. Bůh mě má rád? Bůh miluje dobrou srdce. I tu špatnou. Jak to tam vypadá? Nekonečně. To jsem si myslel. Samé naškrobené svaté usměvy. Všecko je svaté. Nikdo na tebe neřve, nikdo nebrečí, nikdo se nechechtá. Žádná blbost, proti které lze bojovat. Každý všecko ví. Každý každému rozumí, každý s každým souhlasí. S nikým se nedá hádat. Žádné bezpráví, samý soulad. Příšerná nuda, Domenico. Jak se tam jí? Je, nemluv mi o jídle. Tak zle? Víš, proč Bůh stvořil člověka? On ti to řekl. Chybí mu chuť, chybí mu čich, chybí mu cit. Chybí? Já myslel, že je všemohoucí. A to je blud, který si vymysleli teologové. Bůh dovede jenom jedno jediné. Tvořit. Nekonečně. Nemůže se zastavit.
Je to prokletí. On to ví, ale nic s tím nenadělá. A jako by to ještě nestačilo, nedokáže nic zkazit. Na co sáhne, to je dokonalé. Všecko je tak dobré, že už z toho nedovede mít radost. Dovede si představit větší nudu, než má on. Celou věčnost se snaží něco pokazit a nedaří se mu to. Už je z toho zoufalý. Bůh a bezmocný. A pak konečně, po dlouhé době, k vlastní velké radosti se mu podaří stvořit člověka. Otevře se mu tak celý nový svět. Člověkem se může dotýkat svého tvoření, čichat své květiny, chutnat svoje jídlo, hladit ženské jatro a slyšet, jak mu buší krev, radovat se ze života a cítit bolest. Naším prostřednictvím se může sám se sebou hádat, sám sobě se smát. Jsme pro něho něco zvláštního, protože mu stavíme překážky, se kterými se musí potýkat a které dávají smysl jeho tvoření, protože jinak už by možná na nic neměl chuť. My jsme jeho smysly, kterými vnímá, co tvoří. Jsme pro něho nádherné divadlo, protože jsme to jediné, co ho kdy dokáže překvapit. Dominiko, lidskému životu nedává smysl Bůh. Božímu tvoření dává smysl člověk. Pochválen budiš člověk, bez jehož bláznovství by nekonečný vesmír neměl smysl. Co to znamená pro mě? Co s tím mám dělat? Buď. Buď. Buď co? Sám sebou. Žij naplno. Dělej všecko, co je k dělání. Věz všecko, co je k vědění. Vys všecko, co je k vidění. Cít, slyš, čichej a chutnej všecko, co se ti namane a naslouchej nebeskému smíchu v podkroví duše. Dělej to, jak nejlíp umíš. Nečekej, že to někdo udělá za tebe. Nedělej to za jiné. A nebraň jiným dělat totéž po svém. Věz, že na konci života ti Bůh zúčtuje všechno, co jsi za něho nezažil. Zažil jsem skoro všechno. Snad kromě utrpení. Teda až doteď. I teď trpíš? Myslím, že ano. Jen si to ty tarebáku vychutnávej. S Bohem. S Bohem. S Bohem. Počkej, počkej! Kdy tě zase uvidím? Možná zítra. Ciao, Domenico. Ciao. Ravioli. Tortellini. Bůh mě má rád. Bůh mě má rád. Takhle vyvádí často? Nikdy jsem ho takhle nezažil. Bůh. Neměl nějaké vidění? Mě má rád. Rozhodně ho pochopil správně. Bůh. Koho pochopil mě má správně? Rád. Bůh mě má rád. Koho? Bůh pro? Mě má rád. Protože se bez tebe neobejde. Bůh mě a to je všecko. No, ještě jedna maličkost. Ale s tou se těžko žije. Bůh a to je co? Mě má rád. Má rád každého jiného, stejně jako tebe. Bůh mě má rád. Bůh mě má rád. Tolik jsem se Jordána chtěl ještě ptát. Třeba přijde zas? No, říkal. Kdy? Řekl. Možná zítra. No, ale když Neapolitánec řekne zítra. Bůh mě má rád. Bůh mě má rád.
Ve hře Benjamina Kurase, popeleční večeře, hráli Jiří Lábus, Svatopluk Skopal, Lukáš Hlavica, David Novotný, Miroslav Táborský a Petr Pelcer. Dramaturgie Hynek Pekárek. Produkce Jana Knapová. Zvuk Tomáš Kselhofer. Střih Naďa Culková. Hudební a zvuková spolupráce Ladislav Železný. Režie Petr Mančal.